Včera jsem viděl, že není v sestavě, volal mi vlastně během toho zápasu Liberec Litvínov, oznámil mi, že má chřipku, ještě jsme... Takže samozřejmě jsem na to nějak zareagoval v tom smyslu, že jsem se spojil po zápase s Adamem Najmanem a řekl jsem mu, že je varianta, že bych byl rád, aby přijel v pondělí na trénink a je varianta, že s náma odcestuje na turnaj, ale že mu to potvrdím až dneska, protože jsem byl domluvený s Ondrou, že ještě do dneška počkáme, jestli se to nějakým způsobem nezlepší. Kdyby zítra mohl na trénink, tak bychom ho určitě brali, ale tím, že mi dneska řekl, že se necítí dobře, tak chceme 100% zdravýho hráče a toho Adama už samozřejmě tak už to bylo i domluvený, že pokud ten Ondra dneska prostě nám řekne, že nemůže, takže tím budeme nominovat Adama Najmana, protože by byl to jeden z prvních jakoby připravených hráčů, kdyby někdo omarodil nebo se zranil. Takže je to univerzální hráč, mladý a myslím, že v poslední době ve velmi dobré formě odehrál zápasy za Liberec, takže si myslím, že ta nominace v jeho případě si myslím, že je oprávněná. Český tým si dnes poprvé před švédskými hrami zatrénoval v Holešovické aréně. Po 6 letech si atmosféru v národním týmu vychutnával útočník Třince Martin Růžička. Návrat, tak mám samozřejmě radost, obrovskou radost, že pozvánka přišla, že tady můžu být. Mám 6 let starší. Samozřejmě to trošičku jiné, než když mi bylo 32, ale myslím si, že podobný. Energie pořád mám a to je důležitý, chuť mám taky, takže se budu snažit. Třinecký forward si zvykal i na jiný systém hry, který se od toho, s nímž se v extralize prezentují oceláři, výrazně liší. Je to trošičku jiný. Nebudu říkat opak, ale je to jiný. Takže budu muset naladit nohy a ne, myslím si, že i první trénink byl skvělý a ten systém, co tady radím s trenérským štábem aplikuje, tak je takový zábavný. Hodně si myslím o pohybu a to asi baví každýho. 38-letý Martin Růžička patří v extralize mezi nejzkušenější hráče. V národním týmu si zahrál i na mistrovství světa, i na olympiádě. Z roku 2010 má dokonce titul mistra světa. Nervozitu bude v reprezentačním dresu přesto cítit. Myslím, že bude. Jo, já si myslím, že bude. Kdybych neměl, tak by to bylo špatně. Já potřebuji takový trošku jako takovou tu nervozitu, abych byl zdravě nervózní a to pak člověk se na to těší a jakmile se hodí puk, tak samozřejmě ta nervozita trošku odpadne, ale kdybych nebyl nervózní, tak si myslím, že by to asi nebylo úplně ono. Proces se v národním týmu objeví další zkušený hráč Jan Kovář. Jsem zvyklý jezdit víc na ty turnaje a zase že hrál jsem v KHL a byl jsem rád, že jsem odsaď na chvilinku vypadl, změnil to prostředí a teďkon jsem blíž, ale to samý je dobrý změnit prostředí a trošku si odpočinout od toho vzduchu tam a nasát takovou novou atmosféru a samozřejmě Je to dobrý a rád jezdím. Tak, je to zkušený hráč, má věk a obrovské zkušenosti, takže ten nejde ani o očekávání jako o to, aby si prostě vyzkoušel ten systém, který chceme hrát a uvidíme, jak mu to bude sedět a jak se mu bude hřit, takže spíš jde jenom, aby stejně jako Roman Červenka ten minulý turnaj, tak jenom, aby si to prostě s námi ty kluci vyzkoušeli, protože je to trošku takový jakoby agresivnější styl, než třeba byl dříve. Takže my to chceme hrát s jakýmikoliv hráči, který budeme mít dispozici, takže s těmi staršími hráči, takže tak spíš jde o tohleto, než o nějaké očekávání. Lákadlem pro bývalého kapitána reprezentace je samozřejmě světový šampionát v domácím prostředí. Všichni, kdo jsou tady, tak by na turnaj chtěli být, ale já jsem měl štěstí, že jsem si to užil v roce 2015 a vím, tenkrát, když se všichni ptali, co to je Praha, tak jsem to moc nechápal a pochopil jsem to až zpětně po tom turnaji nebo během toho turnaje a je to lákadlo. Národní tým bude trénovat v Praze i v úterý a ve středu, kdy odpoledne odletí do Karlstadu. Do turnaje vstoupí Češi ve čtvrtek duelem proti domácímu Švédsku. O 2 dny později čeká Finsko a v neděli Švýcarsko. Protože máme 2 zápasy o 12 hodin, sobota, neděle, takže tam se trénovat už nebude, takže poslední trénink bude pátek po čtvrtečním zápase, ale už to bude spíš jenom takový, jako hlavně pro ty hráče, který budou hrát jak ve čtvrtek, tak v sobotu, tak to bude spíš takový jako trénink, ne v takové intenzitě jako dneska, ale prostě trošku se spotit, vyjet to,
ten první, to první utkání a připravit se na ten víkend, kdy vlastně budou dva zápasy za sebou.